Do dalšího dílu Kafe Mlejnku jsme si pozvali Jakuba Nešetřila, dříve zakladatele Apiary, a bude nám povídat o svém novém projektu Česko Digital. A toto krásné představení vám přinesl Petr Feršman z Dativery. A já jsem Honza Novotný se GForest. Tak tentokrát tady sedíme s Jakubem Nešetřilem, což je bývalý majitel Apiary, a teď vlastně jeho hlavním projektem se stává Česko Digital. Já tady mám trošku problém s tím Česko Digital, protože vždycky to hledám jako Czech Digital. A to je nějaká jiná firma a nenajdu vás. Na druhou stranu, klobouk dolů, ze všech lidí, s kterými o tom mluvím, tak tohle je snad jako poprvé, co se mi stalo, co ten název dáváte bez problému. Já znám Slovensko Digital. První varianta je Digitální Česko, což je ve skutečnosti strategie vlády Andreje Babiše, s kterou se to plete velmi obvykle, ale je to takový jako hezky češtější název samozřejmě. My jsme, když jsme ten práci rozjížděli, tak jsme vlastně ještě ani nevěděli, že ta strategie existuje, takže ten jako naming konflikt neřešili. Přejali jsme to od Slovenska Digital. Ale chtěli jsme vlastně, jako my jsme si původně říkali, že se budeme jmenovat jako Code for Czech Republic, nebo Code for Czechia, což kopíruje ten název spousty organizací Code for, které existují po světě. Ale čím víc jsme to řešili, tím víc jsme měli pocit, že jako nikdo nerozumí ty čtyřce místo for, je to napůl v angličtině, pak jsme se totálně pohádali o tom, jestli je to Code for Czech Republic nebo Code for Czechia, a zjistili jsme, že vlastně jako nevíme, jak se anglicky jmenujeme, takže prostě jsme to jako celý zahodili a pak jsme si to teda jako půjčili od Slováku, tu koncepci, jako že to je Česko Digital. Ale když už teda lidi dají, že to není Digitální Česko, tak tomu říkají Česko Digital, což mě vlastně jako mrzí, protože já jsem dost jako oplakal to Code for Czechia, ale řekl jsem si, musím si dát jako český název, aby to bylo prostě český. Jako, a oni to je potom stejně digital. Jako, tam je A s čárkou, Česko Digital. Digital, no jo, jenomže to není doména. Že? Digital. To nevadí, lidi jsou v Čechách zvyklí, že se to píše bez dové, bez áčku. Je pravda, že... Je pravda, že to jako by nebyl problém, Digital. No, mohl by, jako, no, to je pravda, že jako mohlo by... Jako, ta paralela toho, že to je název a zároveň ekvivalentní doména, se mi docela líbí, ale já už mám jako i z Apiary dlouhou historii vybírání domén, který si kromě mě nikdo nezapamatuje. Takže teďka všichni hledají českodigital.cz, jo, a já jim vysvětluji, že to je česko.digital. Českodigital.cz máme, jenomže jak se jmenuje česko.digital, tak oni dělají česko.digital.cz. A digital.cz je samozřejmě ještě někde od deck computer, jako jo, digital, tak, jako tak, z 90. Takže prostě to někdo už dávno má. No tak to hezky dokumentuje to, že správné pojmenování je jeden z nejtěžších programátorských úloh. Takže jako pro diváky je to česko.digital, na co jsem na druhou stranu velmi pyšnej, funguje i Česko s háčkem v doméně, protože doména.digital podporuje International Character Set na rozdíl od CZ domény, takže Česko.digital funguje taky. No teď nedávno prošlo zprávama, že se to znova odmítlo, takže jo. Protože kritika nebude v český domén. Mně to vyhovuje ten současný stav, protože všichni ví, že tam ten háček bude téma. Samozřejmě, jako prostě, jakmile se tam přidělá háček, tak jsou tady stovky tisíc domén, který okamžitě poběží a musí si koupit diakritickou verzi, a když to nestihnou, tak je prostě, tak to koupí nějaký jako doménový spekulant a bude tam jako výpalný. Spíš budou ty lidi mít problém, že budou řešit, jestli tam ten háček má být nebo nemá. Ano. A pak si koupí doménu a zredirektou na ní web, jako to máme my, ale nebudou mít redirektovaný e-mail, protože je to komplikovaný a vlastně, no. Tak možná teda zpátky k tématu. Ano. No, jsme už tak já budu mlčet. Já jenom co se týče začátku toho, to Česko Digital, to začalo vlastně letos. Je to tak, nebo už? Je to tak. Myšlenkově už loni v mojí hlavě, ale letos formálně. A ještě mi řekni, co tě k tomu vedlo, protože vlastně APR je tvoje dítko, sice jsi to prodal, ale pořád je to asi zajímavá věc, ne, na tom dělat s bývalýma kolegama, nebo jaký myšlenkový posun tě k tomuhle vedlo? Uplnuli dva roky, co byl v Oracle, tak se dalo čekat, že odejde. Tak, jako, je to taky tak. Jako, to všichni to mají, tak. Já si třeba vzpomínám, když jsem nastoupil do Good Data, což byl můj první startup, kde já jsem vlastně nastoupil jako první zaměstnanec, a Roman Staněk tenkrát jako čestně prodal Sistinet,
který samozřejmě byl jeden z předních hráčů na poli jako Soupu a WSDL, takže první, co vyhlásil jako Good Data, když založil Good Data, že máme jako Soup a Vizdl zakázaný. Stejně tak, jako jsme měli zakázanou Javu, protože to dělal předtím v NetBeansech. Takže já mám pocit, že můj další projekt nemohl obsahovat APIčka, protože prostě člověk už toho má plný zuby a jako chce se posunout dál. A přijde mi, že jako... A už se k tomu vracíte. Na čestný výjimky si myslím, že jako jsou lidi, kteří dokážou věci dobře rozjíždět a baví je věci rozjíždět, a jsou lidi, kteří dokážou věci udržovat a jako dlouhodobě provozovat. A tyhle dva skillsety se často nepřekrývají. A pak jsou tady jako výjimky, jako třeba Šimon Vostrý, který prostě dokázal řídit firmu 16 let. Pro mě je to nepředstavitelné. Já bych jako prostě nevím, co bych udělal. Takže já jsem potřeboval změnu. Takže ty se jako... řadíš mezi ty rozjížděče. A ještě předtím, než jsem prodal Epiary do Oracle, tak jsem potřeboval změnu. Já si myslím, že když jsem byl zaměstnanec, tak takovej můj poločas toho, jak dlouho mě věci dokážou bavit, je třeba 4 roky. A když to člověk vlastní, tak přece jen jako má tam ještě větší drive a taky jako se mu z toho hůř stahuje. Takže jako Epiary jsem prodal po 6 letech a byl jsem rád, že jsem ho prodal po 6 letech. A pak jsem samozřejmě slíbil, že budu ještě v Oracle jako další 2 roky a 2 roky jsem tam vydržel. A pak jsem měl jako čistý svědomí, řekl jsem si, že jsem tomu dal, co jsem slíbil, že tomu dám. Pomohl jsem, doufám, našim zaměstnancům, který jsem tam přivedl, za který jsem cítil velkou zodpovědnost, aby prostě pokud chtějí v Oracle zůstat, měli dobrou šanci, aby se uchytili, aby byli vlastně uchycený jak jako v Silicon Valley, tak jako tady v Evropě. A pak jsem měl pocit, že jsem splnil, co jsem slíbil, a rozhodně jsem se chystal jako na něco nového. A co za myšlenkový proces teda předcházelo tomu založení Česko Digital? Naštval ses někde na českých úřadech, nebo? No, byl takový jako postupný proces. Já jsem věděl, že si chci dát pauzu od startupu, protože mám pocit, že to, co mě jde a to, co je moje doména, je dělat jako globální startupy a nejspíš asi někam jako směrem do vývojářských nástrojů. Takovýhle startupy mají jako svůj epicentrum a tam, kde jsou ty nejdůležitější zákazníci, prostě Ameriku. A já jsem věděl, že chci zůstat v Evropě. Já mám 2 malé děti, že, ne v Evropě, v Čechách. Mám 2 malé děti, které mi teďka vyrůstaly posledních pár let jako v Kalifornii a pomalu neuměli česky a mě to jako dost čvalo. A prostě věděl jsem, že chci, aby tady začali chodit do školy, aby tady tu školu vychodili, aby tady prostě příštích 5, 6 let, 8 let byli. A takže jsem si říkal, že si vlastně musím najít něco, co budu teďka dělat a čím se budu bavit v úzovkách, a když budu tady. A že když jako teďka skočím do dalšího startupu, tak nejspíš mě to zase jako do pár let odtáhne někam do zahraničí a že vlastně jako tenhle lifestyle teďka nechci. Že třeba jako jednou zase časem, jo, ale teďka ne. Takže jsem si říkal, že si dám nějakou pauzu mezi tím. A paralelně do toho vlastně jsem koukal na to, co vlastně můžu udělat jako jak s penězma, který jsem prodal se Pieri, tak jako se zkušenostma, který jsem nabil. A tak když jsem jako začal trošku, já jako zase tak nějak jako ultra super bohatý nejsem a jsou tady jako rozhodně bohatší lidi, než jsem já i z té internetové scény, ale když jsem aspoň trochu začal koukat jako po nějaký filantropii, tak vlastně tam jako začalo trošičku to moje zděšení z toho, že jsem vlastně takovým tím biznisovým uvažováním toho ROI, toho return on investment, když vám dám jako prostě 1000 korun, tak co si za to pořídím, a když vám dám 1000000 korun, tak co si za to pořídím, tak vlastně jsem vůbec nebyl schopný jakoby zanalizovat, co mám s těma penězma udělat, jako komu vlastně mám dát peníze. Teď jsem začal řešit takový ty věci, jako jestli to má být jednorázový dar, nebo pravidelně každý měsíc něco posílat. První, co jsem udělal, že jsem tak jako vynásobil 10 příspěvek, který posílám člověku v tísni. Tím jsem si tak jako odbil tu bazální potřebu koupit si nějaký odpustek a pak jsem přemýšlel, co dál. Ale vlastně to bylo jako bezmyšlenkový. To jsem prostě udělal jako dobře, tak to, co teďka dělám, tak jako jenom trochu zvětším, ale jako když jsem potom vlastně přemýšlel, jak dál, tak jsem nebyl vůbec schopný do toho problému proniknout. Takže jsem udělal další krok a řekl jsem si, když nejsem schopný pochopit, jak funguje jako obecně veřejně prospěšný jako organizace, zkusím najít takový, který mají nějaký digitální program, který používají technologie na to, aby nějakým způsobem byli efektivní, aby dosáhli svých cílů. A tam už možná jsem schopný se zorientovat, kdo to dělá dobře, kdo to dělá špatně, a třeba můžu někomu jako pomoct. Jo. A tam už se trošičku začalo rodit, že bych třeba i jako šel pomoct jako chvilku tam pracovat, nebo jim prostě dal dohromady nějaký tým. No a vlastně jsem nikoho nenašel. Jo. Jo. A tam... státu, já jsem koukal spíš po těch veřejně prospěšných organizacích teďka. Jo. A
tam trošku začal ten můj šok, protože zase na druhou stranu už posledních 10 let vidím, že i ty jako nejvíc echt konzervativní kamenný biznesy se postupně začínají měnit do digitálních biznesů a že v podstatě pokud chce být člověk konkurenceschopný, tak se musí digitalizovat, že ty technologie tam nejsou od toho jenom, aby byl člověk moderní a bylo to pozlátko, ale že tam jsou od toho, aby ty biznesy byly efektivnější a vlastně jako levnější na provozování, aby byly schopný jakoby těch svých cílů, který mají, dosahovat jako rychleji, efektivněji a s větším mírou. A samozřejmě taky to často jako usnadňuje nebo zlepšuje uživatelský zážitek pro spoustu těch firm. A teď je tady jako celý takhle segment, který vlastně se má starat o ně, aby se nám tady žilo hezky, a který je absolutně ale totálně jako netechnický. Že? A když se jich ptáš jako proč, tak ta odpověď na to je jenom, protože nemáme peníze, jo, na to, aby jsme si zaplatili nějaký IT oddělení. Ale to je asi takový, jako, že nemůžu začít podnikat efektivně, protože nemám peníze na to, aby mě někdo zefektivnil. Jo. To je takový jako slepice a vejce trochu, ale je to jako ve skutečnosti biznesový nesmysl. Jo. A pak se mi tam jako propojilo jako třetí taková vycítěná intuitivní zkušenost, že si myslím, že nejsem jediný člověk, který by takovýhle věci klidně rád dělal zadarmo, že mám vlastně jako pocit, že bych jich rád pomohl něčemu užitečnému a smysluplnému a že takovýchhle jako bláznů a šílenců je tady víc. A to se začalo rodit někde jako v půlce minulého roku, v půlce 2018, jsem si říkal, hele, já si myslím jako, že nejsem jediný blázen, tak jsem tak párkrát zkusil takovou nějakou přednášku na vývojářských konferencích, jakože technologie mění svět a že máme jako tak Mark Andreessen, že vždycky říká jako software is eating the world a prostě jako vidíme to všude okolo sebe, že ty softwarové startupy požírají ty standardní komerční biznesy a že to jako neplatí jenom pro ten komerční sektor, ale i pro tu oblast jako veřejně prospěšných organizací a že bychom měli hledat, jak tohle to jako provozovat, jak to dělat. Plus tam byla jako druhá myšlenka do toho, že jsem si říkal, že vlastně máme jako spoustu organizací, které nám tady jako okopávají trávničky a já nevím, starají se o babičky v dětských, jako ne v dětských, pardon, v domově důchodců, ale vlastně tady jako nemáme příliš nikoho, kdo se nám stará o to, aby se nám hezky žilo online. A čím dál tím větší část toho života jako trávíme vlastně online a interagujeme s těma věcma. A stará se nám o to tady, aby to bylo hezký ten Facebook a ten Twitter a ten Google, ale o to takový jako čistě specifický český prostředí se nikdo příliš nestará, podle toho to potom vypadá a vypadá to prostě jako veřejný prostranství jako za komoušu, no. Prostě jako neutěšený, orezlý, jako rozpadlý, jo, jako a takže jsem si vlastně jako říkal, že je tady jako spousta prostoru pro to pomocí technologií jako to prostředí digitální vylepšit a zefektivnit organizace, které se starají o to, aby se nám tady žilo hezky. A že nejsem sám, koho to přece jako muselo napadnout. Tak jsem tak vypouštěl takový balónky, zjistil jsem, že to samozřejmě míchá se spoustou lidí a já jsem tak jako řekl, měli byste jako programátoři něco dělat a ono jich za mnou spousta přiběhlo a řekl, tak jo, tak co? Se říká, já nevím, že jo. A tak potom je to takhle jako spadlo do klína, že jsem vlastně říkal, OK, no tak když tady takhle jako evangelizuju, tak bych asi taky měl jakoby něco udělat a postavit se za to. Takže vlastně jsem si i řekl, že prostě část těch jako prostředků, který jsem si řekl, že původně vyhradím na to, že třeba jako dám nějakým jako veřejně prospěšným organizacím, prostě použiju na to, že k něm ještě přidám sebe a svůj full time a zkusím jako rozjet něco nového. To byl jako původní začátek, pak jsem zjistil, že zase nešetřil, objevil Ameriku a že už je to úplně všude na světě, že jenom v našem jako okamžitým okolí je prostě Code for Germany, Code for France, Code for Poland, Code for Romania, Slovensko Digital, že jo, a my nic nemáme, že jo. Tak to už jako bylo úplně jako, tak jsem si řekl, dobře, tak teď už je to jasný, že jo. Jako nejenom, že mě napadlo něco, co napadlo všechny ostatní a navíc to tady jako eminentně chybí a je potřeba to udělat, a tak jako tam někde to začalo. No. Tak oni tady byly takový samostatný ostrůvky, skřičky, jako hlídek státu a tak, ale nebylo to uchopené nějak. Hlídek státu je asi že nejviditelnější, i když samozřejmě, co se týče počtu lidí, tak to stále byla jako samocená jiskřička, protože Michal to jako z velké části opravdu oddřel sám, ale právě přesně jako čím víc jsem do toho problému pronikal, a to je tak vždycky, když si člověk vybere nějaký nový jako obor, nějaký nový space, tak jako čím díl ho dodělá, tak tím víc do něj proniká a tak těch prvních pár měsíců jsem prostě zjišťoval, a tamhle je jako skvělej jako Michal Škop Plzni a tamhle jsou jako hrozně nadšený kluci v Ostravě 2 a tady jako prostě někdo udělal mapu exekucí společně s Radkem Háblem, tamhle jeden člověk udělal něco a říkal jsem si, to je vlastně strašná škoda, že je tady spousta malinkých projektů, které jsou tak rozdrobený, že když se zeptáš náhodného člověka z IT,
A jako proč třeba se nevěnuje něčemu dobročinnému ve svém volném čase, tak pokrčí ramena a řekne, protože není do čeho píchnout. Že vlastně ta jako vůbec ta viditelnost těch věcí není. A i jenom kdybych udělal v úvozovkách jako marketingový vehicle, což jako jsem neudělal, ale i kdyby to jenom byla platforma, která spojí tyhle ty projekty pod jednu viditelnou značku a řekne, tady vzniká spousta dobrých věcí, na kterých můžete i vy pomoct, tak i to samotný je hodnota. Jo. Nám se stalo vlastně něco jako to, že my jsme dělali ve firmě FNX, tak my jsme potřebovali jako UIR ADR, tak vlastně pokud tu databázi adres, a ono k tomu existuje nějaký jako API, ale spíš je to takový, že si to jako člověk může objednat na CDčku. A my jsme vlastně vytvořili nějakou jako jednoduchou službu, kam jsme vlastně nahráli tu databázi, udělali jsme automatický aktualizaci a udělali jsme tomu krásný jako restový APIčko. A teď jsme si říkali, jako, hele, to nikdo nebude používat, protože to tady někde prostě je strčený. Že? A kdybychom z toho udělali jako oficiální službu, kterou my budeme jako platit, klidně jakoby pro prácema a podobně, někdo to vezme pod své křídla a vyhlásí to a případně jakoby dá ten za tu záruku, že když my to přestaneme, tak najde někoho jiného, kdo to bude dělat, tak to vlastně všichni můžou používat. Že jo? A tak jsme zkoušeli jako třeba Hlídač státu, ale ty na to neměli čas. A takovýhle jako projektů je spousta. Jo? Mně skoro jako začíná jako připadat, že by stát měl dělat jenom APIčka a minimum těch věcí jako frontendových, protože prostě to už potom udělá nad tím někdo kdokoliv. Jako jo. No, já musím říct, že každá z těch národních organizací, co jsem našel, jedna z těch věcí, co jsem si řekl, že když něco takového rozjíždím, ne jako první, ale jako 12. tady v Evropě, takže bych se měl poučit ze zahraničí, že bych jako se mohl vyhnout jako problémům, který měli oni a prostě jako využít toho, že nejsem první. A když to sleduješ a koukáš na ty zahraniční zkušenosti, tak každá ta organizace, je zajímavý, že ta spolupráce přeshraniční je relativně omezená, že každá z těch organizací řeší něco jiného a že to je velmi vlastně jako diktovaný a podmíněný tím legislativním rámcem. Prostě jaký zákony platí v té dané zemi, z velké části a jak funguje státní správa, z velké části ovlivňuje, jaký problémy jsou zrovna jako palčivý. Jiné věci řeší Rumuni, jiné věci řeší Slováci, jiné věci řeší Němci. Ale takže tím se taky jako hodně ovlivňuje to, že každá z těch organizací samozřejmě funguje trochu jinak a zaměřuje se na jiné věci. A třeba konkrétně Slovensko Digital, že jako nechci se dotknout, jestli bych řekl něco špatně, ale myslím si, že to je jako pravda. Slovensko Digital založila původně jako skupina lidí okolo jako IT vendorů technických nebo jako IT firm technických, kteří byli naštvaní z toho stavu veřejných zakázek jako v IT na Slovensku, který byli prostě totálně rozkradený. V Čechách je to špatný, ale na Slovensku to bylo mnohem horší. Vlastně byli jako hodně naštvaný a řekli si, jako prostě my chceme i se státem třeba podnikat, ale prostě za stávajících okolností nebudeme a prostě vlastně jako rozhodli jsme se, že tady budeme financovat nějakou jako iniciativu, která se tady na to pokusí posvítit, ukázat, jak strašně špatně jsou napsané ty výběrové řízení, ukázat na to, jak strašně špatně stát hospodaří se svými penězma v rámci IT a okolo toho vlastně vznikla tahle, že a podepsalo to tenkrát asi 50 lidí jako prostě tuhle iniciativu, několik velkých IT firm to jako zasponzorovalo, hned od začátku tam bylo myslím si několik lidí, kteří byli vlastně placený a vlastně rozjeli takovej, jako ta jejich první iniciativa byla, že ukazovali vlastně tyhle ty jako problémy v té... Můj background je úplně jiný, že jo. Já jako nemám ambici kontrolovat tady zakázky státní správy, neumím to, jako velký IT systémy jsem nikdy nevypisoval, že bych dělal nějaký výběrový řízení. Myslím si, že jsem dobrý programátor, myslím si, že jsem naprogramoval jako celosvětově úspěšný produkty, dva hnedka už. A myslím si, že umím rozjíždět nové myšlenky a inovovat třeba, ale že bych byl nějaký expert na prostě jako vypisování jako zakázek ve státní správě, to nejsem. A popravdě řečeno zcela upřímně, ani to vlastně není něco, co jsem ochotný české společnosti nabídnout, protože vím, že bych na tom vyhořel. Prostě tohle mě nebaví, tohle já dělat jako nebudu. A možná časem se mi třeba podaří vybudovat v Česko Digital nějaký tým, který to bavit bude místo mě a ty to třeba jako dělat budou, ale s tím ta organizace nevznikla. Že jo? Jo. A tak jako každá si nese do toho svého vínku trošičku, jako, jakým způsobem vznikla a co přesně dělá. A u nás to vlastně byl jako obecně ten pocit, že je tady ten systém, celá ta oblast jako strašně poddigitalizovaná, že tady jako spousta lidí, kteří by byli ochotní na tom pracovat. A ne všechno z toho, ani ne, myslím si, že jako momentálně zdaleka jako většina z toho není vůbec se státní správou, ale je spíš veřejně prospěšnýma organizacema, i když tý, jako spolupráci se státní správou se taky nevyhybáme. Ale právě, abych teda dokončil tu myšlenku, on to byl hodně oklikou, ale řekl jsem si, že jestli něco, že jako nejsem ochotný já, aspoň já sám za sebe, když najdu někoho jiného, proč ne, ale já sám za sebe nejsem ochotný dělat jako žádný velký nátlakový legislativní lobbying, to není moje parketa.
ale jestli jsou tady jako dvě věci, nebo jedna až dvě věci, které si jako musím vzít pod křídla a propagovat je, protože to vytváří kvalitní prostředí pro to, aby vůbec organizace typu Česko Digital mohly fungovat, tak je to open source ve státní správě a APIčka. Jo. Protože přes všechny ty problémy, který stát má, jako každý velký korporát, a stát je prostě ten největší korporát, který tady máme, tak jako skvěle se dá inovovat, když se ta inovace dá vyexportovat někam ven a vlastně ty lidi můžou na tom státu inovovat nezávisle, bez rizika pro stát, bez rizika pro ty lidi, kteří inovujou, a když se jim náhodou podaří něco někde vymyslet, no, tak se to třeba stát potom může okopírovat. Že? Jako, jo? A tohle právě funguje v situaci, kdy jednak ty systémy jsou otevřený v tom smyslu, že jsou rozšiřitelný přes APIčka, a jednak to funguje jako v tom momentě, kdy i ty jako existující státní systémy, třeba hlavně ty, které jsou jako front-end facing, které jako směřují směrem k těm občanům, tak jsou jako otevřený jako open source, takže vlastně jako kdokoliv tam může přijít, naskočit a vylepšit něco. Jo? A jako takový třeba hezký příklad toho je, že v rámci těch jako digitalizačních aktivit státu se teďka udělal něco, co si myslím, že je velmi dobrý. Udělal se vlastně jako vizuální manuál nebo jako design systém České republiky. To taky jsme nevymysleli, díky bohu, to nejdřív udělali kluci jako v GoFUK, udělali design systém Velké Británie, kdy vlastně sjednotili všechny jako veřejný online prostředí. To veřejné prostředí, o kterém jsme tady mluvili, jak je orezlý a opadaný, tak prostě sjednotili pod jako nový vizuální systém, dali do toho strašnou spoustu práce, aby byl prostě accessible, aby byl prostě fungoval ze všech jako deviceů, aby byl příjemný, aby byl přehledný, aby škáloval. Ono jako udělat design systém není jednoduchý, že? To prostě udělal Google, udělal to pár firm historicky, jako jo, není to jednoduchý. A oni udělali dobrý design systém, pak ho jako forknuli Slováci osvíceně a udělali z něj oficiální design systém Slovenska. A pak my jsme okopírovali tu myšlenku, ale design systém jsme si myslím udělali vlastní, jestli se nepletu. Byl tam nějaký pokus jako skopírovat i ten vizuál, ale... A který ministerstvo to dělalo, nebo které? Myslím si, že to jako vzniklo hlavně, dokonce myslím, že jsou dva, ale ten, který vypadá, že nejspíš bude ten úspěšný, je ten, který je na portálu občana, který vlastně vytváří ministerstvo vnitra. Ten je docela dobrý ten portál. No. Jo, jako, já jsem ano. Hrozně překvapený, kdy... Jo, přesně, ano, většina lidí si ukážu... Ale ještě no. Většina... No, co už tam je. No, ono právě, jako, že jo, to je zase další krásný problém státní správy, že jo, uděláš ten framework jako portál občana, ale ten obsah do něj musí dát ostatní ministerstva. To je jako, tam nemáš kontrolu. Že? To je prostě právě, jakoby, když v korporátu prostě máš jako jeden line of business, který něco udělá a ostatní jako, departmenty do toho musí něco přidat, no tak prostě, že jo, jako, tak čekáš a za 10 let tam něco bude. Jo? Takže ono je to jako těžký, protože to je velká organizace, ale k tomu design systému je prostě strašně důležitý, že teďka ho používá portál občana. Jo? Ale kdyby třeba nakrásně za 5 let od teď většina jako webových statků státní správy, weby ministerstev, weby prostě jako s agendovými systémama prostě pro občany byly pod jednotným vizuálním stylem, tak aby takovýhle vizuální styl byl open sourceovaný, si myslím, že jako eminentní zájem. Jo? Protože já tam přijdu prostě s asociací pro slepce a společně s nima uděláme podporu pro screen readery. Tamhle prostě přijde někdo, že mu to na nejnovějším iPhoneu s 18-palcovou obrazovkou nefunguje a že je potřeba to ofixovat. Tamhle přijde někdo, že by to úplně skvěle fungovalo v nějaký jeho podcastové aplikaci, kdyby se tam trošičku změnily nějaký metatagy. A to je jako, to je ten long tail, který jako nikdy na první dobrou jako ze zhora jako v top-down managementu nedáš. A to je ta výhoda toho open sourceu. Ne v tom, že by ten open source sám spontánně udělal geniální design systém. Ono je potřeba, aby tam bylo nějaké řízení a nějaké autoritativní rozhodnutí, jako co, jak to má vypadat. Ale pak ten long tail toho dodělání pro ty různé minority a pro ty různé jako zájmové organizace a pro ty různé způsoby použití, který vlastně ty nedohlídneš, tak ty opravdu se musí udělat ze spoda. Jo? A tenhle ten jako přístup ze zhora a ze spoda je potřeba propojit. Takže jako dvě věci, za které se snažím hodně lobovat, je, aby ty jako custom věci napsané na zakázku pro státní správu byly open source a ty tlaky, které tam občas jsou, aby nebyly, jsou dost neskutečný a ty historky jsou úsměvné a až si dáme někde pivo, tak si o nich můžeme popovídat. A druhý je právě to, co třeba říkám jako Vladu Dzurlovi pořád, APIčka, vy exportujte tu inovaci ven, jako dělejte taky inovaci samozřejmě, ale dejte i nám možnost jakoby některé věci prototypovat zvenku a pak vám je můžeme přivít zpátky a prostě vy uvidíte, že tyhle věci fungujou. No. Ale to je běh na hodně dlouhou trať a pokud nemáš nějaký přístup
k rozhodným činitelům ve státní správě, tak to se jen tak jako nepohne. Já si myslím, pokud že třeba dost často je jako důležité vysvětlit, v čem je to jako lepší a udělat jako to hnutí a oni se rádi jako přidají. Já myslím, že jako všichni chtějí to nějak jako zlepšit, kromě teda jako nějakých, kde si melou domů, ale stejně to je tak, že oni si to dají dolů domů, ale tam to nakonec někdo programuje a ten to chce udělat dobře, že jo, jako. Takže pokud je tady prostě to silný hnutí, tak na to jako se přidají všichni. To jo, ale s čím jakoby začnete? Takový ten přístup, co má hlídač státu, že pokud teda ty apička nejsou, tak my to ty data od někud vysosáme strašným způsobem a uděláme ty hezký apička u nás, aspoň jakoby dočasně. To je ten jakoby směr, kterým se chcete ubírat? Ne, vůbec ne. Já jsem to říkal právě naopak tak, že vlastně jakoby moje zaměření není primárně na státní správu, právě protože to je běh na dlouhou trať. Protože si myslím, že na to, aby ty věci reálně fungovaly, tak je to hodně kulturní změna. Protože si myslím, že a já mám teďka organizaci, já to vnímám tak, že jsem něco rozjel, co musí obhájit svoji právo na existenci. Aby obhájilo svoji právo na existenci, musí doručit nějaký výsledky a na ty výsledky mám omezený množství času. A se státní správou ty výsledky jako v krátkodobě do 12 měsíců, prostě do 6 měsíců je těžký. Jako. A navíc mám velký problém s tím, že tam mám tu asymetrii vlastně té síly nebo toho rozhodování, že prostě se to kompletně dávám v šanc nějakým politickým rozhodnutím. I když třeba jako perfektně odargumentuju jako a přesvědčím i úředníky a přesvědčím jako náměstky, tak jako nakonec to prostě jako buď to projde, anebo to někdo zabije. Že? Takže já to vnímám jako takový svůj hobby projekt, takový ten svůj jako 20% time jako hobby projekt, kdy se snažím jednak trpělivě vysvětlovat, co si myslím, že je správně, za B nacházet jako pozitivní ostrůvky, jako pozitivní deviace a ukazovat, že některý lidi to v té státní správě dělají dobře a jako tleskat jim, podporovat je, prosit je, ať tam pro Boha vydržej, ať to nevzdávají, ať neodcházejí do komerčního sektoru. A jsou tam mladí, nadšený lidi, programátoři, jako lidi, kteří jsou chytrý, myslí to dobře. Samozřejmě jich jako malinko, ale prostě když přijdeme i o tyhle a oni utečou jako do toho komerčního sektoru, to nezbude nikdo. Že? Takže jako myslíme si, že podporovat je, říkat jim, že to dává smysl, ukazovat jim, že to někoho venku zajímá a zviditelňovat je, že prostě takový ostrůvky tam existují, je důležitý. A takový jeden příklad za všechny. A myslím, že zrovna včera nebo předvčírem si městská část Praha 3 schválila, že všechny věci, které vyvinou na zakázku pro Prahu 3, tak budou open source pod GPL V3. Já si myslím, že tohle by mělo být univerzální pro celou státní správu, ale jako zároveň to nemusí jako pod tlakem, jako to se to časem na sebe nabalí, ale kéž by takovýchto organizací bylo víc. Jo. Je tam ještě jedna zajímavá věc, a to mě teda jako musím říct jako klobouk dolů Ondrovi Kokešovi, který mě nejdřív příšerně vytočil a potom jsem mu dal zpětně za pravdu, když říkal jako, že ten open source v té státní správě je jako zbytečný a že to je jako nadhodnocený, ale vlastně měl jako velmi dobrý point v tom, že jako jenom protože něco zveřejním sám o sobě, ještě jako nevzniká ta hodnota. Jo? Ono jako velký problém je v tom, třeba teďka, co bylo, že na ministerstvu financí ten systém od IBM, který se musel zpětně jako za 400 milionů vyplatit jenom to, ten, že... Co běží od roku 90. Ano, a nikdo na něj nesáhnul, ale pak jsme IBM 400 milionů zaplatili jenom za to, že si ho smíme nechat v tom stavu, jakým je teďka. Jo? No. Což je způsobený stavem toho, že vlastně ty ministerstva, státní správa většinově vůbec nevlastní to, co si koupí. Jo, ona si koupí jenom licenci a prostě jako když licence jako skončí, tak ona to nevlastní. Je to systém vyvinutý na zakázku pro stát, ale dodavatel si nechá výlučný práva na něj. Jo. Což jsou díry jakoby v těch zakázkách a v tom, jak se vypisovali. Tak ten open source je hezký v tom, že to donutí toho dodavatele kompletně předat to IP. Nejenom státu, vlastně předat ho jakoby veřejně komunitě, ale jako by extension i státu. Takže to bude mít ten jako vendor lock-in, že prostě vlastně mi ten nepatří, ten IP, který jsem si koupil, protože jsem si koupil jen licenci. Tak v tom je open source dobrý, ale potom, aby měl tu skutečně tu open source hodnotu, tak vlastně vyžaduje to, co v open source komunitách je jako open source maintainer. Jo? A open source maintainer dělá to, že přichází pull requesty, on na ně kouká, některý z nich zamerďuje, některý z nich vrátí, některý z nich odmítne a nastavuje nějaký standardy, jak má vypadat protestovanost toho kódu, jak vlastně vypadá code review. Jo. A tohle vlastně je otázka, jak má vypadat v situaci, kdy máš ty informační systémy kompletně dodávaný od dodavatelů. Jo. Tak musíš udělat výběrový řízení na dodavatele, jemuž zadáš jako úkol, že musí něco vyvinout, potom za to musí držet bezpečnostní záruky a vlastně vůbec záruky kvality, ale zároveň má jako meržovat third party kód, za který má taky přebírat zodpovědnost. Jo? Takže
V tomhle je to vlastně jako zajímavý. Jo? V těch jako ve standardním procesu to vypadá tak, že firma vyvine něco a pak in-house v té firmě sedí člověk jako open source maintainer, který je prostě absolutní diktátor v rámci toho open source projektu a ten prostě jako říká, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí. A když to není in-house, ale vlastně to vyoutsourcuješ ven, tak trošičku je otázka, jak nastavit vlastně tu motivaci toho externího komerčního provozovatele, aby prostě všechny pull requesty nezamítal a říkal, jako sice je to jako formalisticky open source, ale ve skutečnosti jako na to kašlu a prostě co tam nenapíšu já, to tam nebude. Jako, jo. Takže myslím si, že tam je i takový jako zajímavý trošičku kulturní aspekt. Já třeba se hodně snažím jako opakovat, že si myslím, že aspoň nějaký jako centrální, jako základní ideový projektový vedení by mělo být i v tom státu in-house. Jo. Že jako chápu, že tam nebudou mít armádu programátorů, i když existují takový příklady, třeba že město Praha má operátora ICT, taky si myslím, že jako drtivá většina těch projektů, které fakt fungují, tak in-house jsou. I ten portál občana má jako velkou část jakoby in-house a je tam jako aktivní jako řízení zevnitř z toho státu. Není to takový, jako tady jsme popsali 20 stránek papíru s tím, co od vás chceme a běžte pryč a ozvěte se za 3 roky, až to budete mít hotový. Takže si myslím, že tam ten in-house element musí být a když tam je, tak tam potom musí být i někdo, kdo třeba rozhoduje o tom, že když já vám tady dodám jako metatagy pro slepce, tak, takže tam prostě zamerďujete, protože to ničemu nebrání a vlastně je to ve veřejném zájmu. No. Ale ještě, jak si představujete open source ve státní správě? Jakože 100% jako berme ideální stav, kde bychom chtěli být, kdyby to jakoby šlo, nebo mohli jsme to prostě teď hned změnit. Je to jako 100% open source, anebo jenom některá vrstva, protože zase na druhou stranu jako řada kvalitních produktů je jako nějaký firemní software. Jo? Když řeknu jednoduchou věc databázy, přece jenom jakoby Oracle má za sebou jako řadu let vývoje a má tam nějaký funkcionality, který open sourceový databáze třeba nemusí mít. Jo? Možná je to jako strašně jednoduše řečený, když ale... Když ten stát vlastně platí kompletní ten vývoj, tak vlastně by to jako mělo patřit jemu, jo? No právě, na to se ptám, jako pokud se bavíme o tom, jakoby, co je vyvinutý na zakázku pro tu státní správu, tam mě to dává jasnou logiku, aby to bylo open sourceovaný a patřilo to státu, to jo. Ale jako potom je otázka použitých komponent, jo. Nebo takové věci jako kancelářský balíky. Dobře, máme tady Open Office, ale co si budeme jako říkat, v dnešní době to rozhodně není jako state of the art, jo. Navíc máme, teď se dělá všecko prostě v cloudu, že jo, buď to Google Apps nebo Office 365, kde máš jako open source alternativu. Víš, mě by zajímala jakoby ta představa tvoje, kde je nějaká dělící čára, jak by to mohlo vypadat. To ještě úplně není tak, jako, tam je to jako jasný, jo. Tam je třeba u mzdovýho systému. Protože jako Office je prostě standardní věc, ale ty mzdový systém, který už se trošku přizpůsobuje, tak tam je ta hranice, že já vezmu existující mzdový systém a modifikuju ho. A to už úplně jako nemůžu dát celý ten mzdový systém. Jo. Prostě, takže tam je otázka, kde je tahle ta hranice. Já třeba si osobně myslím, že by jako ve většině těch systémů velkých, v podstatě to jako úplně open source moc nemá smysl. Jo. Třeba ty komponenty, ze kterých se to staví, by open source mohly být, ale ten systém mi úplně nepřijde. Ale prostě to apičko je to klíčový, prostě, abych mohl dát státu nějaký prostě api, který mi něco provede. Je to tak, jako já mám jednak takový jako pozitivistický, naivistický jako názor, že když stát jednou něco zaplatí, tak to není majetek státu, ale majetek občanů. Jo? A vlastně to je to kouzlo, který myslím si, že spousta lidí mimo IT nechápe, proč vlastně open source funguje. Kouzlo softwaru je v tom, že vyvinout ho pro jednoho člověka a vyvinout ho pro milion lidí stojí stejné náklady. Takže když už ho jednou zaplatil stát, není sebemenší důvod, proč by ho nemohl používat nějaký živnostník v horní dolní, a proč by ho dokonce, nedej bože, nemohl zabalit do komerčního řešení a prodávat. Jako ten stát to nijak nepoškodí. Jo, jako při nejlepším z toho bude jako profitovat tím, že tam možná jako dodělá nějaký další komponenty, protože je to v jeho vlastním zájmu, ale jako že jo, ten stát to jednou zaplatil, používá to a jestli to k němu používá navíc 1000 nebo milion lidí nebo nikdo, to je jako úplně to samý, jako pro ten stát to žádný další náklady nenese. A takže já to vnímám tak, že když jsme jednou něco z daní zaplatili, tak je to náš majetek. Jako, jo. Stejný argument se třeba teďka hodně používá
ve velkém hnutí open access ohledně veřejně financovaných vědeckých výstupů. Že? Když mám prostě jakoby vědu na univerzitách financovanou z veřejných peněz, tak nejde, aby ty vědecké výstupy byly exkluzivně publikované v impactových žurnálech, které jsou zavřený a stojí super drahý předplatný a nedostane se k ně vlastně veřejnost. Jo? Tak to je taky takový jako v podstatě politický argument a filozofický argument. A s tím softwarem mi to přijde trochu podobný. Je pravda, že já rozhodně nejsem jako open source jako dogmatik, který by vyžadoval 100% open source všude. Já vnímám, že když to stát jednou zaplatí, jakože to bylo vyvinutý pro něj, tak by to mělo být naše společné vlastnictví, jako to, jestli použijeme Open Office nebo Microsoft Office, já si myslím, že by se mělo použít to, co je pro ten daný úkol nejvhodnější. Jo. A pokud reálně je vhodnější prostě closed source řešení, tak bych použil closed source řešení. Teď na to třeba trošičku narážíme, máme projekt CityVisor, který se věnuje transparenci městského hospodaření. Je to open source projekt, který původně vyvinulo ministerstvo financí. Jako dejš to pán Bůh, prostě neskutečně osvícený jako programátor a jeho šéf a jako náměstek, který to prostě všechno povolili. Myslím si, že pan Vyhnálek byl ten, který vlastně jako to celý jako posvětil ze zhora na ministerstvu financí a Martin Kopeček byl ten programátor, který to reálně jako společně s Benem Kotmelem naprogramovali. Kdyby to jako tenkrát naprogramoval jako nějaký in-house řešení, tak už to dávno neexistuje, to někde v háji, ale tím, že z toho udělali open source řešení, tak jako Ben už na ministerstvu dávno nepracuje. A Martin to sice jako stále nějak vyvíjí, ale jako už taky to dělá asi 3 nebo 4 roky a hlavně dělá milion jiných věcí, které jako po něm zaměstnavatel chce, takže tohle nějak jako dělá ve svém volném čase. A když jsme k tomu přišli my, tak vlastně tenhle systém používal tady v Čechách 6 měst a obcí, jo? A je jich tady 6 000. A my jsme řekli, hele, na to, aby tohle byl úspěch, aby se tohle považovalo úspěch, tak si musí dát nějaký cíl, že to třeba bude používat 1 000. Jo. To už je prostě 15% trhu, je to prostě jako statisticky signifikantní vzorek, to potom začne mít jako network efekt, který je jako velmi výrazný a opravdu to tady věci začne měnit. Začne to být nějaký jako silný moment pro vlastně jakoby kontrolu toho hospodaření na té městské a obecní úrovni, kde je mnohem víc peněz reálně než v té státní správě. Ta státní správa je velmi monitorovaná, ale tohle, jako tenhle balík peněz je jako relativně neviditelný. A kdyby to nebylo open source, tak už je to dávno pryč. Jo? Jako. No a teďka v tomhle kontextu spolupracujeme a já to klidně řeknu odevřeně, spolupracujeme přemýšlím, jestli je to asociace, není to nadace, je to spolek Otevřená města. A spolek Otevřená města propaguje právě jako otevřenost městského transparentního financování. No ale teď se hádáme o takové věci, které mně přijde, že jsou absolutně zbytečné a jako směšné, jako třeba jestli si na ten web smíme nasadit Google Analytics. Protože Google Analytics nejsou open source, že? Jako jo. No jako sorry, ale prostě jako Google Analytics jsou standard, všichni je znají, dělají to dobře, je to bezplatný, jako jo, prostě jako hlavně to chce to vyměnit za něco jiného. Přesně, jo. Takže já si myslím, že jako ta diskuze není o tom, jestli to musí být Office nebo to musí být Open Office, pro mě rozhodně. Já si myslím, že na každou věc máme použít ten nejlepší nástroj, který je k dispozici. Musíme přemýšlet o tom, jaký si tam vytváříme vendor lock-in. Takže třeba když chci věci jako strčit do AWSky, protože si myslím, že jako mít věci v cloudu je dobře a protože nechceme ztrácet čas, energii a peníze na těch jako operačních concerns, prostě s tím provozem, jako chceme prostě trávit čas smysluplně a ne na tom, jestli nám zrovna spadnou server, tak mě to jako dává eminentně smysl, ale jsem ochotný to dát jako do komerčního cloudu, nevidím s tím u sebe menší problém, ale je důležitý se bavit o tom, jestli si tím vytvářím nějakou závislost na AWS, ze který potom nemůžu zmigrovat a potom budu mít úplně stejný vendor lock-in jako ta státní správa, proti který jako říkám, že by ten vendor lock-in mít neměla. Jo. Takže nejsem v tomhle dogmatik, nemyslím si, že všude musí být open source. Dokonce jsem možná ochotný akceptovat, že jako některý na zakázku vyvinutý věci nemusí být open source. Myslím si, že čím víc je to user facing směrem k těm uživatelům, tak by to mělo být open source. Souhlasím s těma apíčkama, ale reálně si myslím, že stále tam bude to, že prostě to, co vyvíjí stát pro občany, tak bude převážně vyvíjet stát pro občany a ty apíčka to řekněme rozšíří o další 20% v tom komerčním sektoru, ale prostě jako musí tam být i ten user facing layer by měl být jako hodně open sourceový. Nevidím v tom důvod, proč by to tak nemělo být. Security jako námitky jsou samozřejmě neopodstatněné, to si tady mezi sebou nemusíme říkat. Nejbezpečnější a nejkritičtější věci na světě jsou všechny open source.
A je to náš společný majetek, nevytváří to pro ten stát žádnou další finanční zátěž. Dává mi to eminentní smysl, je to součást takového toho public-private partnership, kdy prostě jakoby ten stát s těma občanama a s těma firmama a s tím ekosystémem komunikuje. Takový hezký příklad pro mě je, zkuste si kluci představit, co by se stalo, kdyby před 10 lety, když byly spuštěny datové schránky, tak byly open source. Jaký by to byl fičák? Není třeba v tomhle tom přijde úžasný datovka, jenom ta aplikace. Jenom třeba jakoby, datový schránky jsou zrovna hezký příklad toho veřejného zájmu. Jo? Jenom třeba jako konsorcium jako právních kanceláří a účetních společností a dalších jako vendorů softwarových, který vlastně chtějí datový schránku zabudovat do svého jako toho a chtějí, aby ty datové schránky fungovaly dobře a chtějí, aby ty datové schránky fungovaly uživatelsky dobře i pro uživatele. Tak prostě jako tady jako bude najednou jako konsorcium jako 50 programátorů, který budou pracovat na datových schránkách prostě z toho business sektoru, protože to je veřejný zájem. A nakonec jako se tahle věc posune jako dopředu mnohem rychleji, než prostě jakým způsobem to zvládal za těch 10 let stát. Jo. Teď se posunuli docela, jako díky bohu, ale prostě jako tohle je veřejný zájem, který kdyby bylo open source, tak jsme dávno jinde. Jo. Fičák by byl taky, kdyby zpráva nestála kolik 20 korun, nebo jak to tam je? Jako kdyby... No, tak to je jako jiná věc. No, tam je spíš problém, že u těch datových schránek, tam mají API, ale u nich vyhrálo absolutní ochrana proti spamu nad použitelností toho systému. To znamená, tam prostě to nejde používat na to, aby si někomu něco poslal. To je jediný, čemu se dá použít se státní správou, protože jinak ta druhá strana musí jít a povolit příjem dokumentů od jako mimo státní správu. Což nikdo neudělá, že? Protože mu tam začne chodit spamy. Hmm. Já teda možná trošku obrátím list na další téma. Mě by zajímalo, jakým způsobem chceš vytipovávat ty projekty, kterým se rozhodnete pomoct. Teď vlastně máte pod křídlama, nebo spolupracujete asi se 4 Hlídač státu, CityVisor, pak ještě 2 teď zvolit. Hlídač státu, CityVisor, přehled dluhů a... Ne. A tyjo, totální blank. No, to nevadí. Ta původní otázka byla ty kritéria toho vlastně, jakým způsobem bude probíhat ten výběr, nebo jestli chcete to dále rozšiřovat, nebo teď si vystačíte s těma 4 pro ten rozjezd? Pardon, naši politici samozřejmě. To je projekt, který je nejbližší k launchi teďka, takže já už trošku, jak se posouvám do roku 2020 a přemýšlím, na čem budeme pracovat příští rok, tak tohle už mám. Naše politici je společný projekt mezi Česko Digital Transparency International a Hlídačem státu. Vlastně Transparency za náma na začátku tohohle roku přišla s tím, že chce dělat jako velký portál, kde u každého politika bude jako jaký jsou zdroje financování jeho politické strany a jaký jsou jeho majetkové poměry a co se o něm píše v médiích a jak hlasuje v poslanecké sněmovně, a že na každého vlastně jako člověka chtějí mít takovou jako kompletní jako analýzu toho jako jak co, to napsal Zahradil udavač. Ano, kádrová svodka, že jo, kádrový profil, jako prostě. Ale já to považuji za velmi přínosný. Já si myslím, že jako lidi by měli hlasovat ne jako primárně si myslím, že by popravdě řečeno lidi neměli hlasovat podle toho, co politický straní tvrdí, že budou dělat příští 4 roky, ale podle toho, co dělali minulý 4 roky. Že důležitější jsou ty jako předchozí výsledky než ty sliby do budoucna, protože slibem nezarmoutíš, jo. A že si myslím, že jako zveřejňovat tu práci a jakoby výsledky té práce a co lidi dělají a co dělají politické strany a jaký byly ty poslední 4 roky je vlastně jako velmi užitečný a prospěšný pro tu společnost. A no nicméně, když za mnou jako kluci z Transparency přišli na začátku roku, tak jsem říkal, hele, jako tohle je hodně datových zdrojů, hodně práce a 80% z toho Hlídač státu dělá. A je nesmysl tohle vyvíjet znova a každý programátor vám to hodí na hlavu, protože prostě už to tady někdo jednou udělal. Pojďte se spojit s Hlídačem státu. Vy na tom dáváte jako netriviální přidanou hodnotu v tom, že jako Transparency International jste schopný třeba dělat věci, které Hlídač státu schopný dělat není, jste schopný monitorovat média, jste schopný vybírat věci, jste schopný poukazovat na to, kde třeba ta transparentnost není, a vlastně máte nějakou jako přidanou redakční práci, když to vlastně jako Hlídač státu opravdu jenom agreguje jako open data a dělá na ně nějaký pohledy. A takže je to takový společný projekt mezi těma třema organizacemi. A je tam velký reuse mezi datama jako Hlídače státu, který je tady asi jako největší agregátor, že jo, těch dat po veřejné správě. A plus do toho jako Transparency přináší svůj vlastní secret sauce a svůj vlastní jakoby, že ten redakční pohled na věc. A no, teď by se to mělo spustit, nebudu říkat kdy, protože
programátorský deadline jsou vždycky nebezpečný, ale myslím si, že jako brzo. No. Definice toho deadlineu programátorský je první okamžik, kde pravděpodobnost dodání už není nula. První okamžik, kdy jsem ochotný se vyspat, aniž bych se bál, že to spadne. Ne, to už je potom nějaký další, ale to, co vždycky slíbí ten programátor, je první okamžik, kdy není nulová pravděpodobnost, že to dodá. Je nenulová pravděpodobnost, že by to mohlo být hotový. Tak jo, tak já se ještě vrátím k té otázce. Jestli teda teď nějakou dobu zůstanete s těma čtyřma projektama, nebo máš ambice přibírat další, případně jaký kritéria tam jsou? Hele, na tomhle přesně jako velmi aktivně pracujem. Jo, já Česko Digital vnímám trošičku jako startup v tom smyslu, že to není, jakoby přišli jsme tady s geniální myšlenkou, co dělat příštích 15 let a teď už to jenom děláme, ale že to je jako učící se organizace, jejíž jako misí je vzít si prostě nějaký problém a pak se učit a vlastně hledat, co je nejefektivnější řešení a dělat to, čemu se v té startupové terminologii říká product market fit. Jedna z těch věcí, kterou velmi aktivně řešíme a přemýšlíme o ní a hledáme, je přesně, jak ty projekty vybírat. Tak já ti můžu říct aktuální snapshot, ale to neznamená, že se to samozřejmě nebude vyvíjet dál. My jsme si dali do vínku hodně to, že chceme dělat projekty, které mají impact a jsou smysluplný. Že vlastně ten způsob, jakým se o tom snažíme přemýšlet, je, že dobrovolníci, kteří s náma pracují, tak jako sice nedostávají zaplaceno penězma, ale dostávají zaplaceno tím pocitem, že něco jako dokázali, že něco změnili, že měli na něco vliv, že se opravdu něco podařilo. A proto já vnitřně pro nás, jakoby lidi, co Česko Digital tvoří, se snažím to vnímat tak, jako že když ty dobrovolníci pro nás něco odpracujou a ono potom z toho nic není, třeba se to nedotáhne, nebo se to nespustí, nebo se to spustí a ono to potom umře, nebo to neumře, ale je to vlastně k ničemu, tak je to vlastně jako kdybychom nezaplatili fakturu. Jo, a tak jsme jako zaměstnavatel, který prostě jako neplatí faktury a ono se to rozkřikne na tom trhu a potom už jako nikdo s náma nebude chtít pracovat. A proto jakoby do toho, jaký projekty děláme, jakoby investujeme poměrně dost času a přemýšlíme o tom. Není to jednoduchý a třeba co je enormně těžký měřit, je vlastně ten impact toho projektu. Tam opravdu je to teďka hodně pocitově, že jako o tom přemýšlíme, snažíme se navnímat. Hodně měříme to, nebo měříme, hodně se snažíme pochopit to, jestli ten problém tkví v těch technologiích. Jo, jestli jako vlastně ten problém je technologicky řešitelný. Tak. Když vám někdo řekne, že by bylo jako skvělý udělat social media network, ve kterém by si lidi mohli sdílet informace o tom, kde se dají nakupovat věci bez obalových materiálů, tak je jako sice hezký, ale ve skutečnosti můj test je na to vždycky, jako nejde tohle udělat jako na Facebooku jako Facebook grupa. Jo. Jako odpověď je, že jde. Že jo. Ten problém je obsahový, kontentový, nikoli technologický. Jo. A tohle je těžký jakoby zanalizovat pro některé organizace na začátku, protože mají prostě pocit, že oni potřebují něco online, ale nerozumí tomu, jestli ten problém je, že nemají ty technologie, anebo problém, že nemají ten obsah a ty lidi, kteří by ten obsah generovali a tvořili. A takže se snažíme pochopit, jestli ten problém je technologický, jestli tam opravdu jde s relativně omezeným množstvím jako časové investice udělat jako velký impact, velký dopad, ale potom nemáme jako nějak a priori stanoví nějaký jako oborový kritéria, že třeba já nevím, děláme jenom vzdělávání nebo prostě zdravotnictví nebo demokracii a my jsme si jako ochotní pracovat na všech problémech. Ten přístup, který k tomu máme, je takovej, že my nevlastníme žádnou z těch domén. My nejsme expert na zdravotnictví nebo expert na... By bylo by jednoduchý spadnout do takového toho módu, jako, že si tady jako čtyři programátoři v Karlině vymyslí, co je nejdůležitější problémy české společnosti a pak budeme řešit prostě checkout systém karlínských kaváren, protože to je prostě to nejdůležitější, co nás tady pálí. Že jo? Jako, jo? A vůbec jako nebudeme vědět o tom, že existují nějaké exekuce, protože ty v Karlině nejsou. Že jo? Takže myslím si, že z téhle jako bubliny jako relativně jako materiálně zajištěný světa je potřeba naopak přistupovat k tomu světu okolo nás s velkou pokorou a uvědomit si, že k problému nerozumíme, rozumíme IT a snažíme se pomoct těm firmám třeba dělat business analýzu toho, jako oni často, když jim řekneme, máme 1000 programátorů, co chcete, tak oni řeknou novou webovou stránku. A protože vůbec ani nemají představivost, co by vlastně šlo pomocí technologií vylepšit na jejich vlastním biznesu. Jo. Takže pomáháme jim jako zanalyzovat, co dělají, kde mají bottlenecky a které věci z toho by šly řešit technicky. A hodně se snažíme koukat na to, jestli ty projekty, které děláme s partnerama, které je potom budou provozovat. Jo. Protože
my si za sebe nemůžeme vzít to břímě toho, že ty projekty dlouhodobě budeme táhnout a tlačit. Jo. To třeba, co si říkal ty, Petře, že jste udělal nějaký apíčko, vyvinuli jste něco nad státní správou a teď jste vlastně hledali někoho, kdo to bude vlastnit. A... Spíš, aby se to byl tak spíš záruku, aby to někdo používal další. My bychom vlastně dodali veškerou tu technickou věc a i, za, jako, i smlouvu, že to budeme dělat klidně dalších 10 let. Jenomže jde o to, že ty uživatelé tomu neuvěří, dokud zatím nestojí někdo velký. Jo. Jo, rozumím. No, pro nás je to o tom, že my opravdu chceme někoho, kdo bude vědět, že tohle třeba, co jste udělali, tak je potřeba. Jo? Jako prostě, jaký to bylo apíčko? UIR ADR. UIR ADR? UIR ADR. Je databáze adres v České republice. Jo, jo, jo. A kdokoliv, kdo chce třeba do jaký ulice, města a s tím pracovat, ano. Tak vlastně na to žádný apíčko není. Ano, jako ano. Pořádný. No, no, no. To je to jako... ještě stále provozujete? Tam se nám co hodilo. Na druhém je, myslím, několik apíček. Dokonce jako, no, to je typický jako problém. A no. Není jako problém, tak to zahodíme a budeme podporovat jiný, že jo? Ano. Ale ano. Je to typický, tohle by mohlo být open source? Ano, ano. A třeba by bylo jako krásný, kdyby se za to postavil jako Český úřad zeměměřické a katastrální a řekl, hele, jako my tady sice máme nějaký jako oficiální něco, co poskytujeme my, ale pak je tady jako několik jako user space věcí, které třeba dávají smysl taky a prostě my je tady budeme ukazovat jako user land v úvozovkách jako toho problému, že ho, který zastřešujeme, nebo tady můžeme jako jiná organizace, která se třeba specializuje, je tady několik komerčních organizací, které se specializují na geografické informační systémy a na GIS, že jo. A ta pointa je, že v tomhle případě jako my nejsme ten expert, který říká, že tohle je opravdu důležité, to potřeba, víme, jakým směrem to vyvíjet a rozvíjet dál ten produkt, prostě nerozumíme té doménové problematice, takže prostě se snažíme najít partnery, u kterým dokážeme uvěřit, že té problematice rozumí a dokážeme uvěřit tomu, že když pro ně třeba budeme půl roku dělat nějaký software a dodáme jim ho, takže za rok nebude pryč, jo? Že prostě jsou schopní ho provozovat, že ho budou provozovat dlouhodobě, že z toho bude věc, na který třeba můžeme i spolupracovat. A pak my jsme ochotní sestavit dohromady tým, jsme schopní to vzít od toho, že uděláme nějakou jako analýzu toho produktu, analýzu toho, těch uživatelů, vlastně jakoby produktovou analýzu, UX, design, programování, delivery a potom vlastně i jako pomoci jim nasetapovat nějaký jako dlouhodobě udržitelný support. Možná třeba i jim moc z těch dobrovolníků, kteří byli v rámci Česko Digital, zkusit najít lidi, kteří by tam třeba šli pracovat na částečný úvazek potom jako dlouhodobě, aby to jako s nima provozovali. Jo, tohle všechno si myslím, že spadá pod tu naší misi toho, že jako jim chceme pomoct. A na začátku jsme měli takový kritérium, který jsme trošičku nevychytali, že jsme si řekli, protože všechno tohle děláme zadarmo, tak ty produkty, které dodáváme našim partnerům, tak by neměly vydělávat žádný peníze, protože to je takový jako toxický, když prostě my na tom tady všichni dřeme zadarmo a oni se na tom potom napakujou. A pak jsme si trošičku jako uvědomili, chytli jsme se za nos, že vlastně jako nastavovat ten systém tak, že všechny ty věci, co my dodáme, tak jsou závislí na nějakých dotacích, aby byly provozovaný, není zdravý a že to jako není dlouhodobě udržitelný a že v rámci toho, že bychom měli ty naše partnery podporovat v tom, aby byly jako dlouhodobě udržitelný ty jejich projekty, tak bychom jim jako naopak měli nejenom umožnit, ale i třeba pomoct vymyslet, jak by mohl vypadat jejich business model tak, aby ten projekt nebyl ziskový, samozřejmě tím cílem není, aby jako vydělával, ale tím cílem je, aby vydělal na svůj provoz, že? Jo, třeba. Takže tam jakoby hledáme trošičku ten fine line a myslím si, že to i patří do takové té naší mise, kterou teďka vnímáme trochu taky, že nejenom, že jako propojujeme IT dobrovolníky s tím neziskovým sektorem, ale propojujeme i ten IT business s tím jako neziskovým sektorem a do toho třeba patří i učit je trošičku chovat se tržně a učit je třeba trošičku jako pokryt svoje náklady a přemýšlet o nějakém jako business modelu a business analýze a analýze jako uživatelské skupiny a cílového trhu a to jsou jako věci, které v tom neziskovém sektoru často neslyšíš. No. Hele, teď vlastně nedávno někde proběhla zpráva, že je vás už 600. Nebo že se to už bylo dávno. No. Takže už je i víc. Tisíc, jo? No. Tisíc. No. Přes tisíc, asi 1100 teď. To je prostě obrovská síla, kterou jako není úplně jednoduchý ukočírovat. No. A teď je ještě otázka, jak velký jako commitment ano. Tam zatím je. Ano, protože jestli to jako kolik lidí to bere jako spíš petice, někam jsem se jako přihlásil, ale reální možnosti toho, co jsou ochotní a schopní tomu přinést, jsou relativně jakoby malý. Jo. To bude asi jako vůbec ten nejtěžší oříšek, jak nastavit tu organizaci práce nebo těch projektů, tak aby to celé jako fungovalo a protřídit jako plevu od zrní, nebo jak se tomhle říká. Jaký máš tomhle s tom jakoby představy? Nebo už jste si určitě něco
nalajnovali trochu, nebo jenom vlastně, s něčím zkoušíte? Odpovím na to, jenom mi došlo, že tu předchozí otázku jsem taky ještě neúplně odpověděl. Ty jsi se ptal na to, jestli budu hledat nějaký další projekty. Jo, já jsem ti řekl, že jako hrozně aktivně řešíme, jak ty projekty chceme vybírat. Ale ano, vlastně z těch 4, který jsme oznámili v létě, Hlídač státu už je teďka velmi osamostatněný, tam by to jako Michal teďka to opravdu rozjel, najmul svůj vlastní tým, reálně si myslím, že už nás nepotřebujou, my jsme jim pomohli něco doručit, pomohli jsme jim potom doručit i ten společný projekt Transparency International a od příštího roku si myslím, že jak Hlídač státu, tak vlastně ty naši politici už jako poběží svým vlastním životem a nám to třeba ne v lednu, ale v březnu, to jako uvidíme, jak rychle, odevře možnost jakoby nabrat další věci. Zároveň nám strašně narostla ta komunita, takže si myslím, že by tomu mělo odpovídat ta schopnost jako být schopný jako rozjet těch projektů víc, ale ty bottlenecky jsou samozřejmě i organizační, že prostě člověk zvládne jako s omezeným počtem lidí, kteří to nějakým způsobem jako koordinují a nastavují jako jenom x věcí paralelně vedle sebe, ale potom samozřejmě největší otázka je to, kolik z těch lidí je vlastně ve skutečnosti aktivních. Jo? A to si myslím, že je přesně takový jako papírek litmusový toho, jak my svoji práci děláme dobře. A vlastně, když já jsem přemýšlel hodně o nějakým jako měřitelným KPIčku pro naší organizaci, jak posuzujeme svůj úspěch a jak posuzujeme to, jestli děláme věci dobře, tak právě proto, že takový ten impact společenský je strašně těžko měřitelný, tak jsem si řekl, že naše primární KPIčko je počet aktivně pracujících dobrovolníků. As simple as that, jako, jo, aktivně pracujících dobrovolníků. A teď je zatím několik předpokladů. Například, když budeme dělat na věcech, které nejsou užitečné, tak dlouhodobě ty počet pracujících lidí bude klesat, protože to ty lidi nebude motivovat. Takže je v našem zájmu vybírat věci, které jsou jako impactful a kde prostě ten jako ROI mezi tím počtem vynaložený práce versus jako impact je vlastně skvělej, protože to nám pomáhá tu komunitu dál růst a růst ten počet aktivně pracujících dobrovolníků. Ale to jednoduchý primární KPIčko je prostě tohle. Jo? Zatím, než najdeme něco lepšího. A teď jakoby, já kdybych to tipnul, tak teďka třeba z těch 1000 lidí je opravdu jako aktivně pracuje třeba jako 20 až 30. Jo? Takže jako obrovský to není. Já jsem si řekl, že než nastavovat nějaký jako velký filtr na začátek do, jako vstup do té komunity, takže nemám prostě vůbec problém s tím, když z těho 1000 lidí, 500 lidí bude tam jenom protože jsou zvědaví. To je jako naprosto OK. Ono třeba jako časem z těch zvědavých lidí budou lidi, kteří jsou zvědavější a pak z nich budou lidi, kteří občas něčemu pomůžou a pak z nich budou lidi, kteří pracují pravidelně. To už je zase na nás, aby jsme jim k tomu pomohli. Ale myslím si, že tam i hodnota v tom, že tím, jak je tam jako velká komunita podobně smýšlejících lidí, tak se tam velmi často stane, že třeba jako někdo teďka jeden můj bývalý kolega z Epiary vykopnul, že by bylo hezký, kdyby existoval kalendář, kdyby si člověk zaškrtal třeba, že vlastní auto, má barák a má SROčko a on by mu z toho vypadnul jako kalendář věcí, jako deadline za ten rok, co musí prostě kde splnit. Jako, kdy musí prostě podat jako kontrolní hlášení, kdy musí podat jako jak se řekne tax return, daňový přiznání, kdy musí prostě zaplatit daň z nemovitosti. Prostě takový tyhle jako byrokratický věci, na který člověk pravidelně každý rok zapomíná, že by prostě si tam zaškrtal, jako kdo je a ono by mu z toho vypadlo, jaká je jeho povinnost vůči státu. A je to jako já jsem tomu dal volný průběh, to není, že bych se jako Česko Digital chytal každý takovýhle věci a hnedka nad tím začal stavět desetičlenný tým, ale najednou se ozval jiný člověk a říkal, jo, to bylo taky strašně hezký, a pak se ozval třetí člověk a říkal, tady je nějaký registr práv a povinností, a pak se ozval čtvrtý člověk a říkal, ono část toho je v nějaké legislativě, a pak se ozve právník a říkal, já se na to zkusím podívat a vlastně a najednou vlastně jako jenom tím, že ta komunita je velká, tak se ti tam začíná nabalovat jako netriviální schopnost těch lidí vlastně jakoby přinášet svoje poznatky křížem. A vlastně jako je to takové, jako začíná to být docela zajímavý, zábavný, prostě jako thriving, pardon za ty anglicizmy. To jako konference internetová? Ne, to je Slack. Jako. Jo, Slack na Slacku. No, my počítáme jako členy v Česko Digital, nebo jako členy té komunity lidí, kteří se přihlásili do Slacku. Dokud jako, prostě jak máš tlačítko na webu, jako přidat se do Česko Digital, tak to vede na to, že se přidáš do Slacku. Dokud nejseš ve Slacku. A ten důvod, proč ten filtr je takhle jednoduchý, je, že já chci mít kontakt na tebe, až jednou za půl roku budu mít projekt, který přesně vyhovuje tomu, co potřebuji od tebe, tak ti prostě napíšu. Jo? A mohlo by to být jako databáze mobilních jako čísel, abych ti mohl zavolat nebo poslat SMSku, ale jako ten primární point of contact pro nás je prostě Slack. A tam je teďka těch 1100 lidí reálně. No, takže už teda trošičku narážíme na ty limity toho, kolik nám Slack dovolí zadarmo. Tak to bude teďka... My máme ve skutečnosti ten proplán, který má unlimited historii, protože oni mají nějaký non-profit plán až do asi jako 250 a 350 aktivních lidí.
A teď je trošičku otázka, jak se počítá aktivní člověk, je to v nějakém frameu asi jako jednoho týdne nebo dvou týdnů, takže teď to jako lehce okolo lavírujem z těch 11 lidí, jakoby těch aktivních v rámci jako konkrétního období je třeba jako třetina. Takže tam okno, za chvilku myslím, že začne, pokud nenajdem nějaký jako vysoce postavení kontakty ve Slacku, tak za to začne platit asi pálku. A to bude dát pálka, no. No, to bude podle uživatelů, no, a to bude nic a najednou miliony. Jako. No, tak to snad ne, ale jako... Tak možná ten non-profit to má levnější, ale jako má, jak kdybych měl 2000 lidí na Slacku, tak jako Slack je drahej, no. A nebo vybrat tisíc... nějakou open source alternativu, třeba my používáme Mattermost. No, stejnýho, ano, i o tom jsem přemýšlel, no. Ale tak jako zase na druhou stranu prostě ta jako proinstalovaná základna toho Slacku je taková, většina těch lidí, co k nám přijdou, tak je to jako jenom sedmý space, který už mají ve svojí Slackový aplikaci, tak jsem si říkal, že to jako zase to snižuje ten barrier to entry pro ně, že jo, jako tady budu muset instalovat nějaký metr. Ale budu se furt mít pouštěné, když to Slack mám pořád. Přesně, takže vlastně jakoby pro mě to kritérium je, dostat na tebe kontakt, aby jsme mohli zůstat v kontaktu a jak moc jsi jako na tom Slacku potom aktivní, to už je na tobě. A nikdy si nepředstavuji, že z těch 1000 lidí by mělo být prostě 500 aktivních. To se nestane. Ale třeba jako v Rumunsku Code for Romania dobře ukazuje, že z 1000 lidí, kteří mají na Slacku, tak mají asi 200, kteří jako reálně třeba chodí na jejich meetupy nebo jak na meetupy jejich jako hackdaye, kde jako programujou, pracují na těch projektech. A to si myslím, že je cíl, který bychom se chtěli propracovat. A hodně z toho, o čem přemýšlíme teďka, je, jak těm lidem pomáhat najít projekt, který vybavil, jak je v uvozovkách jako aktivizovat. A v tomhle tom i trošičku vlastně se hodně teďka učíme, vlastně, jak pracovat s těma dobrovolnickými organizacemi, jak pracovat s tím jejich nadšením a s tím jejich drivem. A to je takový jako hezký příklad, kde jsem pochopil, že máme velký problém, je, když jsem se teďka pojel před pár týdnama z Greenpeace a oni mi popisovali tu cestu toho jejich dobrovolníka, jak tam přijde ten člověk a jak přijde nadšený do toho Greenpeace, tak hnedka okamžitě musí dostat úkol, na kterém by mohl začít pracovat, aby se vlastně to jeho nadšení hnedka chytlo a on rychle doručil nějaký jako malý výsledek, ze kterého by byl spokojený a to by ho jako motivovalo, aby dál pokračoval. Že? Což je v obrovském konfliktu oproti tomu, jak to teďka funguje v Česku Digital, kde ten člověk přijde, řekne čau, já jsem Jakub, umím programovat trochu a taky jako umím vést jako engineering týmy a tři lidi řeknou čau, vítej tady a pak se půl roku nic nestane. Jo, jako jo. A dokud já sám neobcházím někde nějaký projekty a nepřemýšlím o tom, jestli bych někam nemohl jít, tak se vlastně jako mám, nebo my se snažíme aktivně oslovovat, jo, ale jako reálně pro spoustu z nich ten zážitek je takovejhle. A ten problém je přesně v tom, že máme prostě 4 aktivní projekty a 1000 lidí na druhé straně, že jo. A navíc ty projekty, jak prochází různýma fázima, tak v jedné fázi potřebujeme třeba designera a v jedné fázi potřebujeme frontendový vývojáře a backendový vývojáře a ne vždycky potřebujeme jako všechny lidi najednou. Že? A Greenpeace, já říkám, jako, tak počkejte, když se má přihlásit nějaký člověk tamhle z horní dolní prostě a tam máte sotva jako 3 lidi v nějaký konkrétní buňce, tak co mu pro boha jste schopni dát za úkol, teď jako na ty temelíny taky lezete jenom párkrát za rok, jako, nebo prostě se přivazujete ke stromu. A paní se na mě usmála a říká, odpadky jdou sbírat všude, že jo? Jako, jo? A to je přesně ten rozdíl mezi náma a Greenpeace, je, že vlastně já jsem ještě nenašel úplně, jakoby, kde bych měl sbírat ty odpadky. No. A současně to byl malý úkol, protože nechat udělat webík u někoho kluci není malý úkol, to jsou stovky hodin. Ano, je to jako velmi uchopitelný. Ty se ptal jako v jednom momentě někde, když jsme si o tom teďka chvilku povídali, kolik si myslím, jestli je reálný třeba, že by tam byli lidi, kteří by do toho dali desítky člověkohodin. A to jako člověko dní, to už se jako dávno stalo. Jo, myslím si, že třeba jako reálně jsou tady jako 30, 40, 50 lidí, kteří do toho jako ty desítky člověko dní dali. Jako, jo, tak jako velký dík té komunitě těch lidí je spousta, jsou jako fakt nadšený, jsou motivovaní. A to, co je trošku těžký, je prostě vlastně jako rychle najít na konkrétní tásky, které máme jednoho konkrétního člověka. Jsme se třeba taky něco, co lidem, kteří někdy měli komunitu dobrovolníků, je úplně jako totálně jasný, ale nešetřil to, jako trvalo mu to 4 měsíce, než to zjistil, že když jsme měli jako komunitu 30-40 lidí a já jsem zvednul ruku a řekl jsem, potřebuji někoho, aby udělal design webu Česko Digitálno, tak když tam byli ty designéři dva, tak se na sebe podívali a bylo jim jasný, že jeden z těch dvou to udělat musí. Když je těch lidí 1000 v té komunitě a já udělám to samý, tak se nevozve nikdo, že? Protože je tam takovej ten, jako, jo, on se na to určitě někdo najde, jako, jo? A člověk by jako velmi rychle jako propadnul tu domyslnosti a řekl by si, hele, ta komunita vlastně jí to jako nezajímá, jako nikdo tam jako nic neřeší a já tady prostě řeknu, že potřebuju s něčím pomoct, tam se nikdo nevozve. Ale
pak si dáš tu práci a jakoby z těch 1000 lidí si vyselektuješ těch 20, kteří jsou na tohle jako perfektní kandidáti a těm napíšeš a máš jako 80% success rate, jo. Což je úplně, úplně jako totální, jako že v žádném biznise nemáš 80% success rate, jako když máš 15% success rate, tak seš prostě bůh, jako jo. Ty lidi jsou nadšený, jako prostě dáš jim příležitost na něčem pracovat a oni ti ještě děkujou za to, že jsou schopní pracovat na tak super projektech, jo. Jako ta komunita je nadšená, ale jak je velká, tak takovýhle jako skupinový broadcasty jako potřebujeme s tímhle pomoct, tak jako příliš nefungují. Ale stejně jako jsou pomoci, že když vlastně se někdy něco stane, tak vždycky všichni nám koukali, ano. Ale prostě člověk musí rozdávat úkoly. Všichni ano, ty zavolej 158, ty dej tam ten rychový stražný trouhelník, ty pojď sem a pomůžeš mi s umělým dejcháním. Jako, no. Když přijde to bylo první, tak ten ví, že to musí udělat, ale jak mi jich je prostě víc, všichni koukají, protože stejně nikdo zapomněl. A to byla vlastně ta podotázka mý původní otázky, je, že vlastně ty nejklíčovější lidi jsou ty tahouni, ty, kteří to dokážou jako organizovat. A zároveň ale je otázka, jestli tohle lze dělat v nějakém jako volném čase při... Nebo tady cílíš na jo. To, že to budou lidi na full time? Ano, tady já jako dělám tu hranici. Já si vlastně říkám, že ten rozdíl mezi tím, co je dobrovolnická činnost pro Česko Digitál a co jsou placené pozice v rámci Česko Digitál, je, že ty placené pozice vytváří tu infrastrukturu pro to, aby když přijde dobrovolník, tak ten jeho čas byl opravdu efektivní. Aby jako nestrácel čas, aby věděl, co má udělat, aby do toho naskočil rychle, bavilo ho to a prostě měl z toho výsledky a měl z toho dobrý pocit. A na to, aby se tohle stalo, tak tady musí být nějaká jako organizace, která vlastně jakoby vytváří tu infrastrukturu. A část z toho je prostě nasetupovat ty procesy a ten management a ten Slack a ty apky a najít ty projekty a vybrat je a zdokumentovat je pomoct jim. A část toho je potom vlastně pro nás i ten klíčový člověk na každém tom projektu jako koordinátor toho projektu. A ty koordinátoři některý, nebo většina z nich jsou momentálně dobrovolníci, ale myslím si, že jako dlouhodobě je možná i jako strategie, kdy je začne profesionalizovat, protože tou přidanou hodnotou Česko Digitál by mělo být právě to, že jakoby v tom jako rozbouřeném moři dobrovolníků, který přicházejí a odcházejí a není úplně jasný, kdy zrovna budou mít čas, tak vytvoří tu stabilitu pro ty organizace, se kterými spolupracujeme, že takováhle organizace by jako nedokázala uřídit projekt, kde prostě jako přicházejí a odcházejí dobrovolníci, my to zastřešíme pro ně a uděláme tam jako stabilní jako point of contact. Jo. A ještě poslední jako doplnění k tomu, který se taky teďka jako začínáme učit, že jak, jako můj background je jako víc jako softwarový vývoj a ten open source tam je prostě vidět, že jako spousta různých lidí může pracovat na jedné věci dohromady, ale pak jsou věci takový jako, jako víc jako kreativního charakteru, jako třeba design, nebo třeba jako product management a vlastně nějaká jako analýza toho problému, kde jakoby zkoušet to jako plácat dohromady z dobrovolníků, kdy na tom někdo odpracuje pár hodin a pak odejde a přijde zase někdo jiný, je jako fakt těžký, že jo? Prostě design musí být end-to-end konzistentní a většinou to musí dělat jeden člověk nebo nějak jako omezený tým, který musí pochopit celý ten problém, celou tu myšlenku, nasát ji a potom na základě toho jako udělat nějaký řešení, jo? Zatím se nám to jako díky bohu podařilo jakoby v té dobrovolnické komunitě a třeba jako velký klub dolů jako Albertovi, který odpracoval spoustu práce na našich politicích a jako nevyhořel z toho, jo, ale jako cítím tam trochu rozdíl mezi tou fází jako analyzační a potom tou fází jako implementační, jo, a třeba Code for Romania to má rozdělený explicitně dvou úplně separátních programů, jeden se jmenuje Code for Romania Labs a tam si jako vybírají konkrétní témata a mají jako velký jako research program, kdy prostě jako jedno téma analyzují rok. A v rámci toho si udělají prostě biznesovou analýzu, market analýzu, jaký jsou konkurenční řešení, co se dělá v zahraničí, dokonce mají nějaký jako researchery, UX si udělají pořádně, udělají si na to asi 12 různých prototypů a když tohle všechno udělají, tak z toho jako vylezou a potom jako přijde jako ta implementační fáze a tam to prostě může dělat jako armáda dobrovolníků velmi jednoduše a už je to jako dobře pochopený a zdokumentovaný. To, s čím trošku bojuju, že tohle je jako totální anti-agile. Jo. Tohle je jako hodně jako waterfall. Jako, jo. A je to jako otázka, jak tyhle věci skloubit dohromady. Je to taky jako nějaká reflexe toho, že vlastně přijde mi, že to je absence ochoty riskovat. Vlastně, jo. Že vlastně jako tím, že jsem zodpovědný za ten čas těch dobrovolníků, tak se vlastně bojím dělat věci, které můžou být neúspěšný. Jo. A třeba v hezkém kontrastu je to prostě, teď je to jako jsem velmi odevřený, ale
pěkně se mi to kontrastovalo třeba s nějakými přístupama pár jako nadšených lidí okolo Pirátů, když já třeba jako osobně nejsem volič Pirátů, ale to je jedno, jako Česko Digital není politická organizace, nebo možná je politická, rozhodně není stranická, jako že by měla konkrétní příslušnost k nějaký straně, ale jako hezky se to s tím kontrastuje, že? Protože tam je prostě pár lidí, kteří třeba jako umí trochu programovat, zároveň mají nějakou jako základní jako znalost legislativy, pracují v té státní správě, takže některým problémům rozumí a ty jsou schopní se prostě podívat a říct, tady si myslím, že by se to mělo změnit. A pak jdou a začnou programovat. Jo. A nedělají žádnou analýzu, nedělají žádný prostě jako jo, prostě nedělají market research, nedělají nic. Jo. Prostě jako vycítí to, jako mají intuici a prostě do toho jdou a zkusí to. Protože v tom jsou, no. To je ten, třeba to byl ten voličský průkaz, ne? Třeba takhle vznikl. Voličský průkaz jsme dělali my, nebo respektive nejdřív udělali Slováci. A Piráti ne, Piráti to pustili, ne? Nebo... Piráti taky něco měli, to je pravda. Ale já vím o tom první udělali voličský průkaz Slováci, kde to má ještě větší impact v tom, že oni mají korespondenční hlasování, takže vlastně voličský průkazy najednou jako jsou jako no, přesně. A potom voličský průkazy slovenský forknul Michal Bláha do Hlídače státu a jeden rok je provozoval s drobnými modifikacemi, jako například, že nemáme korespondenční hlasování, takže jako bylo to potřeba zase uspůsobit té české legislativě, tak je provozoval na Hlídači státu a potom vlastně, když bylo letošní kolo do Evropského parlamentu, tak my jsme do toho dodělali anglickou verzi a pomohli jsme to přeložit a udělat tam takové ty vidličky, jako pokud jsem občas EU, tak musím dělat tohle, pokud jsem český občan, tak musím dělat tohle. A tak to jsme dělali letos my a vedle toho paralelně jako udělali ještě nějakou verzi Piráti, to je pravda, no. Tam jsme se jako lehce jako o sobě nevěděli. No. Tak oni to rád odpustili. A teď možná... Ale zase na druhou stranu, že je to prostě jako 3-4 lidi na tom dělali jako pár dní jako, jo, a prostě použilo to jako dohromady jako 10 000 lidí a to bylo jenom díky tomu, že ty evropské volby do Evropského parlamentu jsou super nepopulární, že jo, tak já si myslím, že kdyby to třeba jako byl, že, a navíc ještě ty voličský průkazy, jak je tam ten, jako, že jo, když jsou ty volby nepopulární, tak lidi, co teda jako jsou doma a mají čas, tak třeba jdou, ale lidi, co prostě nejsou, tak rozhodně nebudou tady řešit nějaký papírování, takže třeba u těch voleb prezidentských a do parlamentu, tak myslím, že to jako u Hlídače státu použil asi 100 000 lidí, že jo, a je to jako, ta investice je fakt malá, jako jo, prostě. Takže tam jsou ty hezký poměry, jako jo, prostě jako pár lidí na tom pracuje a jako je tady 100 000 lidí, kterým to pomůže. Že? Jako. Ale když to vezmeme z technologického hlediska, ty použité technologie budou jakoby per projekt, nebo se snažíte držet nějakou společnou linku skrz všechny projekty, co budete dělat, nebo na jakým technologickým steku byste to chtěli stavit? Jedna věc je infrastruktura, ano. A druhá věc je potom jakoby třeba ten jazyk, v kterým se to bude psát, nebo... Jo. Já mám to dobře rozdělil, já si myslím, že jako moje intuice a zatím ten dataset máme velmi malej, jako 4 projekty, z nichž 2 už měly existující infrastrukturu i codebase předtím, než přišli do Česko Digital, takže jako ten dataset těch věcí na zelený louce je jako 2 projekty. A zatím je moje intuice taková, že zkoušet standardizovat infrastrukturu a nástroje a nechat diverzitu v technologiích a v programovacích jazycích. A ze začátku jsem přemýšlel i o tom, jako zestandardizovat vlastně celý ten development proces a common libraries, common knihovny, prostě jako právě jsem se z tohohle poučil zase jako od Code for Romania, kde jako kluci velmi dobře říkali, hele, jako, že jo, když máš lidi, kteří umí Ruby, tak chtějí programovat Ruby, když máš lidi, kteří umějí C#, tak chtějí programovat C#. A ano, občas najdeš nějakého člověka v Ruby, který by si rád vyzkoušel C# a vice versa, ale jako ten cross je jako dost malej. Ale hlavně oni tím, že se budou učit, tak ty jejich první pokusy nebudou kdo ví jak kvalitní, že jo? Jasně. Takže. A tak to můžeš se třeba jako namlouvat, že tam budeš mít pár seniorních lidí a ty odmentorujou ty juniorní lidi a že se to nějak zvládne. Ale ta pointa je spíš taková, že prostě jako když máš monokulturu v těch jako technologiích a programovacích jazycích, tak si hrozně zužuješ tu komunitu dobrovolníků, kteří jsou ochotní pracovat jenom na ty, kteří vlastně baví tahle technologie. Hlavně za 10 let ty technologie zase budou úplně jiný. A tyhle projekty musí fungovat prostě díl, že? No jasně, ale nějakou technologii budeš muset vybrat. A ta technologie se neminutelně změní. Na nový projekt můžeš použít jinou technologii a omezovat se nějakým common library. No, ale jako víš co, když jsi třeba ve firmě, tak já si myslím, že spousta firm dělá to, i agentur, že dělá to, že si vybuduje nějaký svůj interní framework, aby byly efektivnější a rychlejší a sázeli to tam jak Baťa cvičky. Ale náš problém je jiný, náš přístup je v tom, že máme velkou komunitu a
svým způsobem je naším cílem pro každého z těch lidí něco najít. Jo, takže mít jakoby jeden projekt v jednom jazyce a jiný projekt v jiném jazyce je vlastně dobrý, kdežto kdybych měl svoji firmu, tak mám prostě nějaký omezený svět svých programátorů, který víceméně nahajruju podle technologií, které používám, a potom začít do toho jako strkat úplně jiný technologie, míchat jako z úplně jiného steku, je vlastně jako komplikovaný a předělává mi to jako potom i komplexitu v tom týmu a musím hajrovat lidi na dvě různé profese a není tam křížová zastupitelnost, a když mi ten člověk vypadne, tak je to těžký. A jako na druhou stranu, jako ono stejně to zastupitelnost je taková jako chiméra, kterou všichni honíme, jo, jako, že jo, já jsem postavil API na JavaScriptu z části, protože jsem si říkal Node.js na backendu, JavaScript na frontendu, super, budeme mít jako full stackový programátory end-to-end na všechno a každý bude umět úplně všechno a prostě všichni budou dělat všechny části kódu a chci, aby každý byl jako end-to-end zodpovědný od, jako, od NoSQL databáze až jako po frontend a CSS. No a potom se to stejně jako reálně jako za pár let zdiverzifikuje na to, že prostě jako když je zrovna tenhle programátor nemocný, tak jako možná ten se mu dělal code review, je schopný do toho sáhnout, ale prostě někdo jiný ne. Protože ta komplexita je moc veliká, prostě tak. Biznisová. Ano, ano. Hlavně tím klesá neefektivita, teda efektivita klesá. To znamená víceméně, co se týče té infrastruktury, tak třeba jakoby tam se shodneme třeba na tom GitHubu nebo na něčem, co se zvolí. Jako nějaký... GitHubu, ale třeba Figma, že jo, jako na designové archetypy, zkoušíme třeba teďka Avocode, jako mezi krok mezi tím, koukáme na to, jestli to lidi chtějí, nebo jestli chtějí jako exportovat přímo z Figmy. Trello používáme hodně na jako projektový management, Slack na... A teď zase tohle je jako příklad toho, kde mám pocit, že Česko Digital má přinášet tu přidanou hodnotu, aby když tam ten dobrovolník naskočí, tak byl efektivní, že dostane prostě primer na to všechny tyhle věci, jako všechny věci jsou primárně otevřený jako open by default, takže nemusí nikde ani žádat o přístup, prostě když se ve dvě ráno zbudí a vzpomene si, že chce zkoušet do něčeho přispívat, tak může. A vlastně i ty integrace a provázanosti, že prostě jako updaty jako ve Figmě skáčou do Slacku a prostě jako z GitHubu padají autodeploje někam do cloudu a časem, až tam bude jako dobrý pokrytí testama, tak tam samozřejmě běhá automatická test suita, a nebo je tam dokonce i nějaký jako code climate, který jako hlídá kvalitu kódu a nějaký jako formatting. To jsou všechno ty věci, které bych jako rád nasetupoval, aby jako tohle fungovalo dobře. A myslím si, že to je obecně takový jako golden standard toho, jak se má dělat dobrý open source projekty, že právě jakoby ten dobrovolník, který tam přijde, tak do toho naskočí a vlastně i když třeba udělá jako prostě změní 5 řádek kódu, tak prostě se okolo toho spustí celá infrastruktura toho, že mu to řekne jo, děkuju a tady máš teďka preview toho, jak to teďka bylo vydeployovaný a tady máš nějaký jako předběžný code review, jako jak to za nás vypadá a všimli jsme si, že si neotestoval tu feature, kterou si tady změnil a ještě je potřeba tam dodělat testy, tak jako to si myslím, že jsou právě věci, které bychom měli jako do... Takže common infrastruktura, diverzifikované technologie. Takže když si to vezmu já z mýho pohledu jako programátora, který zrovna má volný víkend, tak se k vám přihlásím na Slack. Když už berme situaci, že už je to všechno jako zajetý a zrovna jsem se trefil do nějakých vašich potřeb, tak mě v podstatě někdo pingne, hele, tady máme otevřených 10 issue, podívej se, jestli něco z tohohle by ti nesedlo, tohle bychom potřebovali vyřešit. Ano, v tomhle třeba teďka to oba určitě znáte kluci Honzu Javorka, který kromě toho, že dělá spoustu školení jako v PyLadies a v Czechitas a rozjel teďka svůj skvělý app junior.guru, tak nám teďka začal trošičku pomáhat s tím, jak dělat jako best practices těch open source projektů, taky v API vlastnil všechny open source projekty a ten jako online presence a ta interakce jako maintainer open source projektů. Že? A takže jako zkoušíme to nasetupovat. Reálně třeba příklad. Naši politici se rodí strašně živelně a před měsícem nebyl žádný codebase a za pár týdnů by to mělo být nasazený a hotový, tak tam ten počet issues tak velký není. CityVisor třeba je jako open source, který existuje už 3 roky a ještě další 3 roky ho vyvíjet budem a je tam jako velká pipeline, tak tam zrovna třeba je teďka jako otevřená spousta issues a hodně dáváme energii do toho, aby byly otagovaný a byly tam takový ty jako good on first try, jako prostě první, jako když tady začínám a aby tam byly nějaký contributing guidelines a jako všechny tyhle věci. Takže ano, pokud někdo poslouchá tady jako nás a třeba má zrovna volný víkend a přemýšlí o tom, že by se podíval na nějaký z projektů Česko Digital, tak skvělý takový způsob, jak do toho naskočit, je určitě do Slacku, to je jako step one. A step two, i na webu konec konců je seznam projektů, na kterých aktivně děláme, jsou tam prokliky na Trello, na GitHub, do Slack kanálu. A není problém se zeptat samozřejmě, ale jako tak
když třeba někdo nereaguje, taky není problém se rovnou podívat prostě do GitHubu a na seznam issues a měly by tam být i otagovaný podle toho, jako který věci jsou malý a který jsou velký, takže když se třeba někdo cítí, že by si vzal něco na víkend, tak to by třeba mohlo být jako střední zátěž, že jo, ale když má někdo třeba jenom pár hodin, tak by si mohl vzít něco menšího. Já myslím, že to byla taková pěkná tečka, to jo. Když je často. Ale tak díky, Jakube, že jsi přišel, držíme ti palce s tím projektem, aby si hodně změnil to IT v Čechách, protože ta situace je fakt hrozná. A díky, že jsi přišel. No, díky moc, že jste mě pozvali. Tak jo, tak ahoj. Ahoj. Jak být užitečným idiotem? Udělejte hackathon pro stát a Babiš to využije. On nenatáčí, takže to je jedno. No. Ale to o tom nebylo Česko Digital. Já vím. Česko Digital.